Hlinečtí chovatelé drobného zvířectva pořádali v sobotu 27. a v neděli 28. srpna v parku na Drahách výstavu králíků, holubů, drůbeže a exotického ptactva. Hlinečtí chovatelé pořádali další ročník výstavy za podpory města, tentokrát jako místní výstavu králíků, drůbeže, holubů a výstavu exotického ptactva. Tato výstava byla již 92. doloženou výstavou od založení spolku chovatelů v Linsku v roce 1910. Její součástí byla tradičně expozice 60 králíků českých strakáčů a expozice holubů českých staváků. Zúčastnili se i prodejci chovatelských potřeb, medu, cukrovinek, sírů, výrobků ze dřeva nebo proutí, rostlin pro zahradu nebo byt a pracovních oděvů. V areálu bylo příjemné posezení ani chutné občerstvení. Vystaveno bylo 250 králíků 29 plemen, téměř 200 holubů 27 plemen a v 70 voliérách 210 kusů 30 plemen drůbeže. Byly zde i poměrně málo výdané exponáty, úplně černé cemanské slepice, veliké husy pomořanské a také málo vystavované plemeno králíků Salander. Kolekce holubů českých staváků překvapila sérii 10 barevných krázů. Ve 40 voliérách s množstvím okrasného ptactva vynikly Aratenga sluneční, Latam vlaštovčí, Pirura a další. Velkým lákadlem malých návštěvníků se stala lama v černé barvě i s rostomilým mládětem. Výstavu navštívilo 800 dospělých návštěvníků a velké množství dětí, které měly stup zdarma. Putovní pohár starosti města Hlinská předává letošním úspěšným chovatelům Anetě Hranicové, Bohumíru Havlovi a Františku Slavíkovi pan starosta Miroslav Krčil. Termín letošní výstavy v Hlinsku se sice překrýval s krajskou, přesto byla vystavená zvířata v dostatečném počtu a ta prodejná okamžitě změnila majitele. Hlečtí chovatelé se snaží úroveň výstav posouvat stále výš a jejich výstavy jistě stojí za návštěvu.